má scénář. Bude to být trošku víc u sebe, než jsem já teď. Budeš se muset nahrání víc sem a ten vám tam bude fakt jenom maličko. Točím, vole, to máte vyzdobený ide. Vole, to máte pěkně vyzdobený. Ty já to nedám. A je to v piči. Ty vím, že to nastartuje, vole. No, nastartuje. To netuluj, to radši, za chrče radši, ty vole. No, ono to chytne hned. Tak to zase vrať pak. A vím, že to nejde, chápeš to? Ne, tak mám asi dělat. Ne. Nejde to, vole. To je jako falina, vole. Ty vole, takhle. Musíš to mezi jaký to. Takový to. Jak to kucká. Ne. Skoro, no. Takový to. Tak, měl, takže můžem. Když já dohlásím, ty řekneš starter a je to v piči. Tak tady paráčil, prostě už to točí. Nedávno. Tak jdem. Vteřinku. Čím na to se? Ty krávo, je to fičí z pohraničí. Ty vole, co to tady máte za krávo? A my ty vole, to s ní pasí. Ty vole, to je ta vaše gama. My jsme slidla, ty vole, vychlastáte už ty vole i v autě, ne, ty vole. Ty krávo. Ty ve to tady máte, no vole, já nevím co říkat, vole. Pěkně vyzdobený. A zapím už má startovat. Ty krávo, tak nevím co říkat, vole, já se úplně vyzdobený. Dělej, to se nastříhá. Vole, ty to takhle neřek, musíš. Tak si to udělej sám, vole, ti vymlkám. Jak to mám asi udělat, ty vole? Ty to zkus. Ty vole, vy to tady máte pěkně vyzdobený, ty vole. Ty to tak krávo. No ty vole, na to čo a jedem, ty vole, nebudu to nic vymýšlet, ty vole, ne. Ty vole, na to nemáme čas do prdele, vole. Sleduj, jo, sleduj. No. Chápeš? To je celý. Zkus hnedka jenom hned vrátit. No. Teď. Ideální. Ale to fučíš z pohraničí, ty vole. Ty vole, co to tady máte zase za krámy, ty vole? Ty vole, to je ta vaše Gambrinus Liga, viď, ty vole. Ty vole, vy už chlastáte i v autě, no, ty vole, to je fakt špatný, ty vole. Ty krávo, vy to tady máte pěkně vyzdobený, ty vole. Ty vole, co to je, tohle, co ty vole? A je to v piči. Ty vole, dělá to něco, ty vole? No ty vole, nic nevymyšlej, vole, nastartuj to a jedem, ty vole. Počkej. No ty vole, na to už to jedem, ty vole. Co dělám, vole? No ty vole, Jirko, kam se to zase vlez, dej ty vole. Ty krávo, lidi mu to tady ani netočí, ty vole. No vole, mezera první. Tohle bylo celý, pánové. Ty si do původní polsmluvy. Počkej, vole, já nevím text vůbec, vole. Víš co, vole, no dej mu trochu na p***. Ty
Tak jedem znova, vole. Tu baterku, no. Takže. To žu, vole, no. Takže jedeme. No dej tomu, no dej tomu trochu napít, vole, rozumíš? Trošku to polachtat, vole. Dávám. Dej mu napít, ty vole. Dávám. No ty vole, ale teď to uklastal, ty vole. A teď si říkal, že to mám dát napít, Peti. Ty vole, já jsem se taky uklastal, ty vole. Já nemám co vykládat, ty vole. Ty vole, prostě k tomu, ty vole. Ty vole, man, nebudem tady nic vymýšlet, ne, ty vole. To natočím, ty vole. To natočím a jen, ty vole. To je žuk, krávo. To je... To prdele, jo. To je... Sám to říká, není. Ty vole, to je Beteš, ty vole. Ty vole, to je Beteš. Řekneš, že řízení je vlevo a já řeknu, jako v Liverpoolu. Maličko to natoč a pak nech se to vrátit. A nestartuju, vole. Kam se zatočí, vole, už píči. Se rozsvítí dál ty kontrolky. Ty kontrolky a pak jenom stačí čukro. Ty vole, ty jsi idiot. Ty vole, stírače stírají, vole. Tak to vrátí, ne, to přehoď. Já jsem to nezapnul, vole, asi ne. Ty krávo, ty to děláš dost věrně teda, chlape. No a ty to jenom dám moc budu hovit. Co? Ty. No jasně. Ty vole, Kari, to má talent, ty. Tak nic, vole, ty vole, šrut, ty krále. To neznáš, to jsou. Já vím, ale tak nemohl jsem to vůbec. No tak nic, vole, ty vole, šive šaldrpák, ale prostě ty vole. Volám vlevo, ty vole, jako doma, ne, ty vole. Jako v Liverpoolu. No ty krávo, dávej machle, vole, to natočím, ty vole, a jenem, ne, ty vole. Ty vesti radši stírají, ty vole. Ty krávo. Co to je, ty vole? To je něco vručí, ty vole? Něco jo? Ty vole, to jenom Mirka chrápe, ty vole. Ty krávo, vole, to nenastartujem jen, ty vole, raz, dva, vole. Ty kráva, to nastartuju, ty vole, natočím, ty vole. Tady zmrzni. Kdo to zapínám? Jo. Studička, ty jo. Tak budem, ne, pomalu. Jdem. Ty ve, co to je? My ne, nepotřebujeme pomoc, děkujem, ty vole. Fakt, že ne, ty ve, jste velmi laskav, ty vole, jako my nepotřebujeme fakt pomoc, ty vole. Ty ve, fakt nepotřebujeme, ty ve, opravdu ne, ty vole. Ty vole, ne, vy jste velmi laskav, ty vole, my si to natočíme sami ta auta, ty vole. Děkujem. Fakt ne, ty vole. Ty vole, to jsou takový, ty vole, ty pouční opraváři, ty vole, ti to vždycky akorát pak rozmrdají, ty vole. Když se ně spoleneš, ty vole, bože, tak říkám děkujem. Ne, fakt nepotřebujeme pomoc. Ne, opravdu se hrozně laskavej, ty vole, nepotřebujeme pomoc, ty vole. Fakt ne, ty vole. Střih. Tak jedem. Jo, jedem. Ty vole, čumím do kamery, ty vole. Jděte do prdele, kurva! Ne, ty vole, se fakt hrozně nastav, ty vole, my si to natočíme sami to auto, ty vole. Vidí už tím do hajzlu, ty vole. Střih! Ne, jste hrozně nastav, ty vole, my si fakt natočíme sami to auto, fakt ne, díky, ty vole. Díky, ale kurva, dík. Ty vole, divčím do hajzlu někam, ty vole. Tak ty vole, sorry, ty vole. Bouchač, vole. Ty vole, to je nějaký bouchač. Ty krávo. Stas. Ty vole, má tam něco zahláště ve mně.
Nová ne, vola. No, nejde celý znovu, jste nastříhá, vole, ne? Ne, tak pojďte ještě dovnitř, do baráku. Ne, celý znovu, dobrý, jeden. A jeden odsek celý, já říkám, to nedáváme, ne, vole, to bylo já špatný. Řeknu, to bylo hodně špatný. Já už to nepamatuju, jeden znovu, vole. Ježiš, díky, ale kurva dík. Tak dělej, no, dobře. A já bych to vzal ještě úplně odsaď, vole. Ne, jedu už to celý znovu, ty jsi posrále. Ne, to bylo špatný, ty to pojď sám. Celý jednou. Ty vole. Ty vedeš se? Odkud teda? Tady jste hrozně laskou. Střih, kreteň. No střih, vole. Teď budu já jako tam. No, tak pojď. To už nepotřebuji. To už nesvítíme, vole. Půjdeme dovnitř, tam si tu dáme asi čaj a pak to dáme těch znovu. Jo, čaj bych si dal, vole, zatím jenom kary, vole. Jo, vole. Do prdele, vole. Jako jestli, že Domča myslí na Karyho a co já, ty vole? Tebe nemyslí, kurva, vole. Ty jsi mal zavřet ty okna. Já jsem mu zavřel. Já mu zavřel? Ty vole, jsem málo pobytneš, vole. Kde je standarta, ty vole, kde je standarta? Ty krávo. Ty krávo, kde je, ty vole. Kde je standarta? Vy to má, nevíš, to má fake, ty vole. Počkej, takový to jak těch velkou film, jak je někde fake, jaký lidi chlap. Ty krávo, to tam můžeme poslat tohle sto. Ty vole, ten přelez, ty vole, jak jsem na to rádi. Ne, my začínáme tady. Kde? Ty vole, řapcům, vole, vylejzá řapy. Ty vole, kde? Počkej, zkusíme to, vole. Jo, jde. Takže já vylejzám, jo? Ty vole, kde to jsem, ty vole? Ty vole, Jiříku, Žuku, ty vole. To je veterán svazovej. Ty je někde v Rusku, ne, ty vole. Ty vole, no to je ten svazový Žuk, ty vole. Jo, tak to jo. Ty vole, rozumíš, ty vole, se podívej, ty vole, tvojich standardů tady, ty vole. Vlaďka. To se jít ale rychle. A to bylo dobrý, ne? To se tady nepovědělá. To tam už, vole, nevnou necháme, vole. O, to vidím. Kde jste s tím veteránem? Co jdeme? Tady. Ty vole, my jsme ho vynechali, tak jdeme. Já jsem mu říkal tohle, ty mě vůbec nesposloucháš, vole. Se vnímáš na tu svoji roli, kterou stejně vůbec nedáváš, ty vole. Tak znova, jedem, dělej. Takže jedeme. Tak. Ty vole, kde to jsem, ty vole. Ty vole, Jirko, ty vole, v Žuku, ty vole. To je veterán svazovej. A jde v Rusku nebo co? Ty vole, to je ten jejich svazový Žuk, ty vole. To píči, vole, svazovej. Já si pamatuju všechno, ty vole. Svažovej, no, tak já za to nemůžu. Ty vole, kde to jsem, ty vole? Ty vole, Jiříku, v Žuku, ty vole. To je veterán svazovej. Jde v Rusku nebo co? Ty vole, to je ten jejich svazovej Žuk, ty vole. Debile! Jo, takhle, ty vole. Máš říct, vole. Á, ty vole. Ty vole, Jiříku, v Žuku, ty vole. To je veterán svazovej. Nejde v Rusku nebo co? Ty vole, to je ten svazovej Žuk, ty vole. Jo, takhle, ty vole. Ty vole, se podívej, ty vole, na tu standardu jejich, ty vole. Ty je vlajčka. Jsi jsem byl milá. Ty vole, Jiříku, ty vole, jsme se celou dobu nehnuli ani o metr, ty vole. No, co mám říkat? Německý nápisy. Ty to dáme konec, vole, už celé. Nějaký německý nápis. Konec, počkej, vole, počkej, je, počkej, konec. Počkej, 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 vole, střihu. Střih. Střih. Tak vylejzám? Ne. Ty kam nejdeš už? Nápisy, vole. Ty jo, řekneš, počkej. Ty řekneš, a tam jsou nějaký německý nápisy, ale ty... Hanza, oh shit, jo, já to chápu, dobrý. A tam jsou jdem. Nějaký německý počkej, nápisy. To je nějaký boxing. Jedem. Tam jsou nějaký německý nápisy, ty vole. Oši, to je galantýrka. Ty vole, to je nějaký denník Bauxit, ne? Ty vole, nebo Baumaxit, ty vole, nebo co to je? Ty vole, Jiříku, ty vole, jsme pořád doma, ty vole, jsme se nehnuli ani o metr zatím, ty vole. Ty krát, vole, už to ani netočí, ty vole. Ty ve mě z toho fakt mrdne, ty vole. Mně jebne. Mně jebne! Jebne! Já jsem herec, vole. Pojďte kameru, najde tu.